Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Sudenburg se nám tady nějak pohybuje a mně se to úplně jako nelíbí. Já jsem minule zabil všechny chaosáky, že jo? Chaosáci jsou kaput. A nám zbývá 17 kol do konce. Já jsem teďka tady koukal, si říkám, ty krásu, jako... 17 kol... A já jsem docela vyrovnaný s tím, nebo oni jsou silnější dokonce než já na Garont. Oni jsou silnější než já, to je to nejhorší, že já prostě... A ani kdybych tam teďka vyslal všechny své jednotky, tak bych je neporazil. Nebo možná jo, že jo, kdybych je... jsou první, že jo, v cíle. Kdybych je nějak jako rozdělil, ale... Kde jsou? Tady jsou. No, první, no. Ale prostě... No, největší pecka je prostě to, že my jsme nespolehliví. To je, jak někdo říkal v komentářích, tak to je způsobeno tím bojem na začátku. Ti vůbec nechtěj. Že jsem tam nějakou tu frakci na ní zautočil. To je jasný, to já chápu všechno, ale zrady se ovšem časem zapomínají, takže se tvoje hodnocení může se opět srovnat. No, asi nejpodstatnější slovo v tomhle souvětí je může, protože ta šance je asi minimální, když za, já nevím, kolik kol se to nesrovnalo. Jesus. Hele, jen tak ze srandy, Hexoatl, konfederace. Aj, jen tak ze srandy. Počkej, teď já nemám tolik peněz. Jo, 4000, já mám 4000. Proč se myslel, že mám, já mám příjem 2400, ne, už blbnu. Jste si mohli všimnout, opět natáčím po práci. Nabídneme úplně všechno, co máme. A oni to stejně nepřijmou. Dobrý, tak nic. To byla taková jako zoufalá naděje. Tady máme intervenci, tak uvidíme, co všechno to udělá a pochybuji, že to něco udělá. Tady jsou skavenská intervence, no tak to taky asi bude zajímavý. A jo. No s tebou, hele kamaráde, co s tebou? No s tebou nic. Gorenga, počkej, kam já jsem poslal? Krogara jsem poslal, jakože bude bojovat na severu, jo, proti ním, jo, jakože zautočí, že se tam bude podívat prostě, no, tak to nevím úplně, jestli se to povede. A Gorengar tady zabije tohle parchanta a my budeme něco stavět zde, koho tady máme, Silendura, jo, oba tam možná pojedou, by tam mohli jet, tady nemám nějakou morálku. Otázka je, jestli nezačít hnedka rituál, ale zase, já to nestihnu, že jo, to je jedno, kdy, jako, ať ho klidně začnu, tak ale prohraju. Takže... A já nevím, já to stejně nedám. Protože jeden rituál je tady, Hotekův sloup, OK, ten obléhaj. Ale další je na Garont, to nedobiju ani, kdybych se po tento, a další je tohle. Dobrý, no, ale tak asi jako nic jiného nám nezbývá, než se o to pokusit, no. Kudy to bude tak jako nejlepší, asi tady to je jaký nejpřímější. Tak. Jasně, kámo, a mě je úplně víno asi k ničemu, když stejně ne... Ale by to chtělo zrychlit ten... Když stejně neobchoduju, protože nemám s kým, že, tak... Hezký. Dělej. Tak, proto. To je vždycky souboj. Oj.
The great warding is fed by the geomantic web, which in turn is sustained by the Slan, residing in their star chambers. And so the stars were sent closer to the heavens. You must hasten along the road of enlightenment, or be overtaken by the Warmbloods performing their own petty rituals. Rituál soupeřů zahájen. Tak to je skvělý, takže ještě lotern do toho, no to je bomba. Rituál dokončen, tenhle rituál trvá jak dlouho, 10 kol, tak jo. Tak já víte co, já můžu udělat buď toto, že... prdneme rituál a armády tady musím nechat a budeme bránit zase, což bude trvat 10 kol, mezi tím ty budou už 6 kol od toho a tohle trvá 20 kol, takže bych to stejně nestihl, anebo se pokusím tam zajet. Já úplně nevím, jako jak se to dá zastavit, ten rituál. Když zničím jedno město, dobiju, tak se zpomalí nebo zastaví? Myslím, že zpomalí jenom, že jo? To se mi ještě nikdy nestalo v žádný té kampani, jako co hraju. Zaznešený elfy, myslím, že tam bylo u toho rituálu, že ta moje intervence dobila to jedno město, to jedno sídlo a mám takový pocit, že se jim to zpomalilo, ani nevím. Co ty máš za armádu? Nic. Můžeme blokovat, nebo... No, další doplňování, to je... Ježíš, vy jste neschopný, skinkové, taky. Kakvasuras, jaj. Gorenagare, Gorenagare, běž na něj, tak. Počkej, fakt jsem tady všechny zabil? Nechal jsem tady nějakýho joudu. Ty jsi šouda. Tak. Ty pojď sem, já jsem v mínusu, ne, už jsem v plusu, dobrý. Proč jsem byl v mínusu? Nevím. A co ty jsi zač? Murtalhan. Murtalhane, pane Murtalhane. Kam s váma, pane Murtalhane? To je asi zbytečný tady stavět. Možná vezmeme pro poklady, pojedeme, ne? Ale prosím, vždycky tady najede člověk a vyskočí na něj událost. Tak. Čotokáš? Krogarovi jsem tu armádu úplně jako nevylepšil, ale na to není čas prostě. Jestliže chceme zaútočit nějak. Jestliže nějako chceme jako zaútočit, tak na to není čas. Nějako jako... Hele, co je tohle? Veřejný pořádek. A kolik tady máme? Dostoj máme. Tak dáme tohle, ať máme nějaký příjmy. Skinské favely. Z toho máme příjmy, jo? Jakože ždí máme, chudáky, v tom prostředí tam. Nevím, nechci se mi tím úplně přemýšlet tady, co tam postavit. Protože tam asi není úplně zásadně úžasného. Ještě něco někde, nějak jako ekonomicky třeba, Martek. Nemůžu akorát tohle, to je asi k ničemu teďka, takže Trapte, ty bys mohl když tak pomoct Gorenagarovi, kdyby ten blb tam chtěl nějak jako kličkovat nebo něco takového, tak... Ale to je skvělý hoště, ale vy neumíte ani blokovat, ani nic. Naruší doplňování. No, za 300 pád, jo, minus 60%. I'll ignore that. A on nic nedoplňuje, takže to úplně, ale naprosto k ničemu. Jo. Dobrý. Hele, vy můžete sem, protože vy máte narušit poškodit sídlo, hradby a ty máš taky poškodit. Vy jsou úplně stejný, do prkínka. Proč mám úplně stejný hrdiny? Čoktokáš, jak říkáš. Čoktokáš, jak říkáš, kamaráde.
Něco jsme splnili. OK. OK. Zabili intervenci Skavenům. I druhou. V obě. Tu, co jsme měli u nás tady. A my jsme to dobili. No a nic to neudělá. 15 kol. Wow. Dobře vy. Dobře vy. Praví ještěři. A je po vás praví ještěři. Ty kráso, kolik má těch čarodějek. Co mě nikdy nějak jako úplně nepochopil. Nebo nevím, jestli... nepřijde... Já asi nejsem jistý, jestli to je úplně taková jako výhoda tohle mít všechno. Jestli nejlepší prostě mít nějaký regiment, nebo... možná je, možná není, nevím. Tak ono záleží asi na stylu hraní taky. A to byla druhá intervence Skavenů, která šla na Loterna. To se objevila a hnedka byla zničena, tak jako... si dokážete představit, co tam ten Lotern asi vyvádí, no dobrý. Je pěkně pitomý, že já nemůžu províst všechny ty intervence. To si myslím, že je blbý. Že nemůžu za 10, za 5, za 2. Že můžu jenom prostě jednu, nazdar, bazar. Tak ničemu. A fakt ničemu, to je jenom jako, tady máš peníze, nebo najdem obrovskou kadibutku a tam ty peníze zahodíme. Hodíme tam bednu z 10 000 zlaťáky. No jako dobili jsme Hotekův sloup, ale nemá to žádný efekt. Jo, počkej! Doktor zase nečte, doktor by měl číst víc. Rituální místo bylo ztraceno, pokud jej do konce rituálu nezískáš zpět, rituál selže. Jo, takhle! A to je blbý. Takže prostě ono to bude dál otíkávat, těch 15 kol. A pokud to furt bude neobsazený, tak za 15 kol to selže ten rituál a nic se nestane. Pokud to všem on to obsadí, tak to dál trvá tak, jak to trvá. Ale to je blbost. Já si myslím, že by to mělo být, že buď to se to zpomalí, že přibydou třeba zničením nějakého toho přibydou kola, se to navýší a zničením všech to skončí ten rituál. A nebo že zničením toho jednoho by to bylo takhle, jak to je, ale pozastaví se to. To znamená, neodtíkávají ty kola, ale bylo by tam furt 16. A dokud to nezabere zase všechno, tak to nebude odtíkávat. Otázka, jak by to bylo, že jo, nějakým takovýmhle větším souboj. Nebo kde je víc těch... nebo při nejtěžší obtížnosti, nebo při multiplayeru. To je otázka, jak to probíhá a jak to funguje. Nevím, vydáme si, zkusíme to, uvidíme. Elfiro... Hele, nebudu nic kupovat, i když tohle by se mi líbilo. Sakra, protože mám zase jenom 700. A i ty peníze jsou nějaký všelijaký. Budu šetřit na intervenci proti Loternu. Dobrá. Tenhle je super, to zjel by byl dobrý agent, kráso. Dobrý, tak jdeme na něj, zranit. Ne, to možná ne, hele, útok na jednotky bude lepší. Těch agentů tady za tolik jako není úplně. Pojď sem. No, ten taky, ukrás, blokovat armádu má. A on je kouzelník, tak ho prvé... pošleme na kouzla. Jo, ty taky, OK, oba, dobrý, no ty jsi taky kouzelník, no tohle se mi líbí. To sypi, že se mi to... líbí, kamaráde můj, tak. Co ty tady děláš? To byl dobrý hlas. Kde je tady most? Tady? Asi. Jo, vypadá to, že asi jo. Co? Ty se už nepohneš? Tak nic, dobrý. Nic stavit nebudeme, rituálky dělat nebudeme. Hele, to bude rychlý. Bude rychlý, sice to asi jako úplně nedokončíme, tuhle epizodu. No to je, no to sice jsme tak jako kousek před koncem téhle série, ale přece jenom to bude trvat ještě pár kol. No ty kola už jsou takový delší, no delší.
A nejsou ani celkově delší, že jo. Já toho nemám moc co dělat, takže to je to. Ale ty kola těch ostatních jsou dlouhý, nebo delší a delší. Uvidíme. A zase jsem zapomněl na to. Aha, táborové postavení. Sudenburg se chce bránit, výborně. Víte, na co jsem zase zapomněl? Vy to nevíte, ale já to vím. Exoatl. Hele, on klesá. On klesá. Oh la la, on chce konfederaci. Vy nechcete ani za zlatý prase, co? Asdamundi. To bychom byli docela nablízko tomu Nagarondu, ale tam předpokládám, že úplně nic jako nedocílíme. S kým jsou ve válce? Lothar, Nagarond a řád učenců. To je zajímavý. Hele, já to beru teda šéfe, jo? Počkej, kolik má sídel? 21 sídel! No nekecej, to je pecka. To je pecka. Teď se rozbila hra. Oh, nice. Teď jak budu v mínusu. Ah, 6000 plusů. No nice. Všechno je to naše. Tohle všechno je naše. Kde máme armády? Spektazuma. On nebude mít moc armád, co? Tady se brání jedné armádě. Na jednu armádu, what the hell? Tady je spousta pokladů, OK. Level 2, level 1. Ctěný strážce achievement, co to je? Přiřezá ještě rymě v jedné armádě alespoň 5 jednotek chrámových stráží. Ty máš 5 jednotek chrámových stráží? Nemáš, tak co kecáš? A nemáme ještě někde armádu? To je jako všechno, co mám? Počkej, tady mám ještě nějakou. Já bych se taky mohl podívat třeba sem, že? Ale to je moc jednoduchý. Silit Karapis. Počkej, to jsou hrdinové, ale... No jasně. Dá se to odfiltrovat? Jo, ty tu, ono to ukazuje čísla vlastně. Mhm. Kalkuasuras. Kalkuasur. OK. Takže jsme nezískali žádnou... Mazda Mundi zemřel. Za 4 kola. Sakra. Tebe, kamaráde. Oh, ty jsi v pochodovém. Proč je v pochodovém? Jak to, že... Šajt. Dobrý. On se všem hejbal a... No, s tímhle nehejbal. Sikaj a stojí to za co? Stojí to za prd. Co ti dáme, hele? Já jsem chtěl tu intervenci, co? Nic ti nedáme teďka. Ej do města. Ty nemůžeš, můžeš aspoň do města, dobrý. 10 000, nice. A tam se nedostaneme. Na tom bledě, co proti tobě tady stojí? Moraty! Hele, ta je docela dost silně pocuchaná. Moraty. Obránci? Ajajajaj. Ale máme hradby. Ale to nedáme. Zautočit bychom mohli. Na ní. Vyraž, Joktokáš! Přesně to. To jsme to získali, nějakou hezkou zahrádku tady. Okej. Krogar. Vyjedeme... Zničit tohle rovnou, Lothern, to by byla prča zničit Lothern. 17 kol, 14 kol, OK. Jako po cestě zničit Lothern? Jak to vypadá? On má draka, fuj. OK, jo. Kde máte další sídla? Zde a... Jenom dvě. Au, on ztratil Tor... Koruali. No dobrý, kdybych tak jako věděl, kde je Tor Koruali.
A, zde. Jo, to je ono. Aha, počkej, a... Je tady jako další sídlo? Alastair, Bílý lev, ano, to je jeden z velkých vojevůdců vznešených elfů. A kde je Tyrion? Jak jsou na tom silově? Připadá, že utrpěli nějakou porážku zajímavou. Trojka neutrpěli. A Nagarond. Okay. Dobrá. To je jedna věc. Hele, my to tady nebudeme příliš jako hrotit. A... Aj. To vypadá docela jednoznačně. Jako mělo by to být jednoznačný, tohle mě trošku děsí, ale já nemám čas na to tady moc. Co? Jako fakt? To je hnus. To je hnus velebnosti. To jsem teda jako nečekal, jestli se teda do nechladnokrevných, jo, to potřebuju, OK. I když možná, no já sakra nevím, kolik mám saurů, 5 saurů, dobrý. A je to i pro stráže? To není pro stráže, že jo, je to jenom saury. Rychlost pro, ne, dáme tohle a pak budeme dávat tohle. A co mám tohle? Jo, Kroxigory stráže, a my máme Kroxigory, máme dvoje Kroxigory, OK, dobrý to je. Tak jo, jak se sem dostaneme, takhle, okej, okay, fajn. Zlatlan tam jde. Tak, hele, poklad. Okej, okay, dík. Dík. Vyvoláme intervenci hnedka. Výborně. Dík. Počkej. Jasně, třeba proč ne, ještě něco, ne, už nic. Lotern, 10 000 intervence na zdar bazar. Tohle jsme získali, co tady máme? Veřejný pořádek, jak to, že je nula, když získáme tou konfederací? To je prostě, já nevím. Jo, počkej, ale tady, je to ten Sir Sola? Ne, není. Šedá skála, kde je tady, OK, hele, stíhneme tam postavit, nestíhneme, protože tam je, to je jenom na čtyřky až, ne trojka, ale nemáme prachy, OK. Dobrá, co chci udělat? Šance na... No tohle by nebylo špatný asi. Tady když bojujeme, tak tady bychom mohli verbovat u Hexoatlu, takže to dáme náklady na verbování, jasně. Tady, co je tohlensto, teda tohlensto, podpora pořádku. Jo, OK. Dáme tohle. Příjmy ze všech budov 4%. Asi nejlepší, co můžeme mít, tak. A Sotekova svatyně... 10%, nice. Změnily se nám sídla, chrám Lebek Teotikova Hilks, ne, tak. To já nevím, to se mi jednou stalo, za koho se mi to stalo, za Skaveny se mi to stalo, myslím. Že jo. Že mi to změnilo ty sídla.
když jsem konfederoval s někým na jiném kontinentu. Oj! Trpajzdejci na nás zautočili, cože? My máme nějaký tady sídlo úplně někde to bokem, který byl těžce. Asi to byla vzpoura, to je zbouřenecká armáda. A trpaslíci to, strážce času, využili a zautočili na nás. A tady jsou skaveni asi všude. Intervence znešených elfů zničená. Ty mě tady drtíš. Nájezduješ. OK, to mi asi, what the hell, FPS. What the hell, 12 FPS, 17, 21. Yikes. Hro 50 FPS. OK, dobrý. Fuj, to. Co ty máš? Nevím, co máš, ale zautočíme na tebe. Tak. Stáhneš se podél naší obrany. To je vynikající, akorát na tebe nemůžeme zautočit teďka, nemůžeme? Nemůžeme, OK, nevadí. Nevadí, příště. Tak, jak to vypadá tady? Nezakládá nový město, to je paráda. Naše intervence je inteligentní. No není vlastně, to je na Garont, aha, počkej. Jo, ona tady ta mapa je jinak než v té Mortal Empires kampani vlastně. Hele, tam se akorát rozbiješ, nechceš zautočit třeba na tohle? Jak to mám, vole, nastavit, když to nevidím ani? Možná... Ne, já to prostě nevidím, takže to nemůžu ani nastavit, tak to mám velkýho, úplnýho, maximálního smolíka. Naše, jak se tomu nadává, intervence je zde, Alastar je zde. A tohle je zničeno. Zářící věž je trapně slabé sídlo. Já se nemůžu vylodit ani s ním, to je na tom to nejhorší. Setkání s novou frakcí, s touhle. Zautočíme rovnou asi. On se nevylodí. Prkínka. Se tady... Ještě ten kruh toho města je přes celý ten ostrov, takže já nemůžu... Kdokoliv to byl, kdo rozhodl, že takovýhle námořní souboje jsou v téhle hře v pořádku, tak by měl být okamžitě pověšen za koule do průvanu. Můžete zabíjet aspoň? Můžete. Tak zabíjejte. Nebudeme poškozovat hradby, protože... Jakou to má obranu? Protože Zlatland by toho využil. A nic moc. To zvládne jedna armáda. Ty půjdeš Kuaxetl založit. S tebou jsem chtěl jít asi sem. Za 5000 je výborný. Má
Má cenu jet podél tohodle nebo podél tohodle? Podél tohodle evidentně. Tak, vy máte všichni nějaký bodíky, co? Pojď. Má to cenu? Asi ne, co? Ať taky přežiješ nějakou chvilku a... OK. Tak. Chen Adar. Je to náš agent tady. Poškodit hradby, zvýšit příjmy. To je ty... Je super, že to tam strkáš, kamaráde. Nezměnilo se něco náhodou? Nezměnilo se, furt to neberu. Já jsem myslel, si náhodou nebyl nějaký patch nebo něco, co mi uniklo a... Ty jsi mi k čemu, kamaráde, jako dobrý specialista, aspoň že tak. Si tím můžeme aspoň nějak vycvičit. Jo, jestli nebyl nějaký patch a nezměnil se to, protože je škoda, že to nemůže člověk brát i těma hrdinama, i když je to... Tady je pláž, i když je to pochopitelný. OK. Pojedeme asi sem. Tam je taky pláž. Tak, nic nestavím, nic ne to a odklikávám kolo a odklikávám spíš i celý díl teďka. Takže to by stačilo pro dnešek. Pro dnešek by to stačilo, si myslím, tak jako ideál asi. Dobrý. No, pokoušíme se teda tady intervenovat. Ele! Retia, aha. Okay. No, jako Retia v Loternu. Ona je jenom čtyřková, jo. Ale ta armáda plus tahle armáda plus hradby, to nedáváme. To nedáváme úplně jako. Ale nám to nevadí. Nám stačí zničený, teda evidentně zničení tohodle. A jestli ta intervence, jak je to, Angerial zvládne tohle, tuhle obranu plus tuhle armádu Alastera, což asi nezvládne, protože... Ale 32, on jenom... Co to je za armádu, proboha, jenom skinští chameleoni, tvoří půlku, pak teda Kroxy goři, OK, ale what the hell, to je teda fakt divná armáda. No, teoreticky bychom se mohli vydat jako na tohle, nemusíme hnedka ničit Lotern, že jo, proč taky, ale bylo by to hezký možná. A jak to vypadá tady? Tady vypadá Hotekův sloup, ten nesmí obnovit, což tady Malekice na to asi k tomu blíží. A já mám takový pocit, že možná víc hoří jako tohle asi než tohle. Jednak skol, protože to je 13 kol, tam to je 16 kol, 3 kola k dobru, no to není moc velký rozdíl, ale tady už máme jedno sídlo zničeno a tady bude druhý sídlo možná zničeno dost, jako asi tomu pomůžeme. No dobrý, zautočíme tam. Nemají, no, uvidíme. Uvidíme, každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.